Vyvinuli se ryby v newyorské řece Hudson supermutanty? U velké části atlantských trasek se vyvinula odolnost vůči určitým jedům a masmedia to vyhlašují za jasný příklad evoluce fakci. Tyto zmutované ryby však evoluci od mikroba k člověku ani zdaleka nepodporují. Ve skutečnosti neprokazují evoluci, ale naopak devoluci. To proto, že odolnost získaly tyto ryby ztrátou genetické informace. Původní ryby mají ve svých buňkách speciální proteiny, které na sebe vážou jedy. Avšak u rezistentních ryb díky genetické mutaci nemohou proteiny jedy tak snadno vázat. Odolnost ryb tedy způsobily poškozené proteiny. A tak není divu, že v řece Hudson bohaté na jedy se zmutovaný gen usnadňující odolnost populace trsek rychle rozšířil. Evoluce vyžaduje přidání nových genetických informací, jenže tyto odolné ryby vykázaly pouze ztrátu informací. Proto nazývat tyto změny evolucí je silně zavádějící. Visit our website creation.com.